To jo, přesně tak. Vymrzla stejně jako snowboardisti. Ve většině případů osoby sledované státní bezpečností jsou taky jako svědky nepřizvané. O tom, zda se údajní spolupracovníci SPD stále většina. vědomě nebo ne, rozhodovali na základě svědectví bývalých STBáků a archivních materiálů, které dodalo ministerstvo vnitra. Otázka toho vyvinění toho spolupracovníka nebo tím způsobem zatemnění té minulosti nebo relativizace v podstatě toho, co se událo. Jo, to je ostré. Vyjel cestou, jak vyhrávat ty soudy a prostě z těchto důvodů. Hej, koukej na tyhle, koukej na to, jsou teplouši, ne? Kdo? A co tam bude? Nejen soudy měli problém s hodnocením písemných důkazů. Překvapující je, že využít dobových dokumentů Ježiša, nebude to nějaký... I když by jim to s velkou pravděpodobností pomohlo soudní spory vyhrát. Svou zkušenost s ním má i bych to vidět možná ani nedostal. materiál. Oficiální osobní Teď tam budou koupat. No, i schůzky s jejími agenty.